to člověk nebo jas. Je to celý chlupatý od hlavy až po paty. Hádej, hádej, je to žert nebo je to z pekla čert. Halo. Halo. Mikuláš je hodný pán, nosí dětem marcipán. A zlobivý bačkovi, do tátovi bačkovi. Už se těším andílku. Už se těším andílku na vánoční radílku. Budu hodný moc a moc, vydržím to do Vánoc. A pak zase malinko začnu zlobit maminko. Čertidla, pazdyry polidla a malý čertíček spálil si prstíček, když si šel osladit svůj bezný jazyček. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni hledali, nenašli, byli oba smutný. Čert nikdy nespí a může se stát, že... Bylo, nebylo. Ano, jako v tom správném pekle. Že pekelná váha to všechno zváží a možná se s nimi peklo setká dříve než příští rok. No, uvidíme. Já nebudu předbíhat událostem. Čertice Belzebuba, čert Klofáš, už jsou tady mezi námi.
Já vás zdravím. Já vás zdravím, čertice. Zdravím tě, Kleofáši. A je, Kleofáš s námi dneska nemluví. Já to vím proč. No jo. Protože náš milý Kleofáš je totiž 300 let po škole. Děti, dovedete si představit být 300 let po škole? Je, to asi ne ještě. To si dovedou představit možná děti ze školky, protože ještě do velké školy nechodí. Ale podívejte se, on dostal takový velikánský úkol za trest, protože neumí čertí jazyk. A za trest, podívejte se, co musí napsat všechno. Je, a já nevím, kolik to bude psát let. No, tak Kleofáši, piš. Místní hasiči se zapojí do programu Doremi České Budějovice. Čertice přiletěly do Jesenice a zapojí se, že vytvoří postavy Mikuláše a Anděla. Požádám starostu sboru Milana Jirouška, aby je představil osobně. Tak, jestli vám můžu představit, ten nejvyšší, to bude Mikuláš Miroslav Hrska. A ten menší, těhotný, to bude Anděl Jaroslav Ježek. Takže určitě to bylo překvapení, protože loni, když vyšli, tak byly úplně majestátní to osoby a když se na ně podíváme, tak jsou to perfektní bytosti. Anděl prej chce něco dodat. Já? Třeba jako anděl nevypadám, ale opravdu jsem. Na cvičišti čtyři svišti piští. Tak, kdo tu ještě nebyl? Zvedněte mi ruku. Kdo to ještě nepovídal, kdo to nepovídal? Výborně, tak to vyzkoušíme. Na cvičišti čtyři svišti piští. Výborně, spiští dám. Já jsem to taky neřekla, to je dobrý. Kdo ještě nebyl? Zvedněte mi ruku. Na cvičiště čtyři svišti piští. Výborně, velký potlesk. Točí, že s ním je čitím, tak stále jsem švarná. Příčinu znej, já ze všech jsem nej, že na sebe dbám. A připravte si ruce a počíme. A smrčím, jsem dokonalá a prčím. Když se načančám, když se načančám, když se... Protože my jsme tady, náš čertovský kruh totiž, opravdu se točí úplně sám, ale musíte tomu dát ten švih. Jakmile tomu dáte švih, tak to jede. To bude přitahovaná, ne?
Výborně, výborně, výborně. A čertice vás odmění. A my totiž si dáme další nějakou pořádnou písničku. Tak, klaufáši, klaufáši. Děti ze školky, ano, dostanou právě jiný časopis. Potom, až dostanou časopis děti ze školky, tak si ho dají k mamince nebo k tatkovi a přijdou děti ze školy. To musíme zatleskat. Ano, to byla nádhera. Vy jste totiž neviděl, co se odbývalo za vámi, ale to bylo krásné. Pak na těch nebeských fotografiích se můžete podívat, protože to bude krásné. Pane Mikuláši, zrovna si říkám, jestli budete chtít, předám vám mikrofon k úvodnímu slovu, ale já myslím, že my jsme si tu s dětmi, já udělám rekapitulaci, my jsme si tu teda s dětmi říkali básničky, naučili, jsme tu vlastně zpívali písničky, trénovali jsme, jestli opravdu pro toho Mikuláše máme něco připraveno. Zlobilů to trošičku je, jo. Vy jste to právě, já si říkám, že jste to všechno slyšel, tak to nemusíme už trošku, nemusíme to prodlužovat. Pokud vám někdo bude chtít říct básničku, kterou my jsme tu dnes neslyšeli, určitě vám ji rádi řeknou. Jenom se zeptám, protože menší děti ty půjdou určitě dřív spát, tak asi bychom pozvali sem děti ze školky. Předškolní, ano, ano. A potom pozveme školáky. A uděláme frontu? Nebo jak to? Uděláme nebeskou frontu, nebeský anděli? Tak uděláme frontu, ano, ano, stoupneme si do řady. Pojďte takhle tu řadu, zatočíme ji sem. Zatočíme tu řadu sem. No samozřejmě, nezapomeňte poděkovat. No. Jak je? Jak ty se jmenuješ? Lucinka, tak Lucinko, tady máš dáreček. Jak ty se jmenuješ tu prostavit, než je dámy a tátě? Jak to jmenuješ? Lucinka, ty jsi dáreček? A tady jim anděl dá. No? Jak ty Tereska? Jak ty se jmenuješ? Tomáš, tady máš dáreček. Jak ty se jmenuješ? Tady máš ani Teresky. Chodíš do Bulička, jo? Nebo budeš bydlet, vy? Těšíš se tam? Tak to je skoro důležit. To snad není pravda. To snad není pravda. Toto je to neskutečný. Ne, kluci, jo, pohádě. Právě, to je fajn. Recese správná. Řekněte na nás, s tím pivem takhle, no. Ty kopili. Dobrý. Protože za námi už se rozpoutal ohňostroj. Tak já si říkám, že my k tomu jenom dodáme naše pekelné rozloučení.
No peklo ne, pytel nemají. Čertnice nemají pytel, víte o tom? Máme, tam ho máme položené, jestli jste se nevšim. Rozloučili bychom se přece slovy naschledanou. A zatleskáme, zatleskáme. Já myslel za rok pekle. No, milí pane Mikuláši, milí anděli. Sejdeme se třeba příští rok. Budeme se na vás těšit. Naschledanou, naschledanou. Naschledanou. Loučí se s vámi Čára Mára. Loučí se s vámi Belzebuba. Loučí se s vámi čert Klofáš. My se také loučíme slovy naschledanou. Protože ten čert nikdy nespí, to se nebojte, milé děti. To se nebojte. A poslechněte si, jak... Ano, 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 přesně tak. Ještě jednou. Čertice a čerti ze skupiny Doremi z Českých Budějovic se s vámi loučí. A loučí se s vámi slovy naschledanou. Naschledanou, děti. Naschledanou, dospěláci. Naschledanou. Naschledanou.